Podcast Zimní zahrada, která vám v zimě nezmrzne. Znáte to. Zimní zahrada, sen každého, kdo si říká, chci být venku, ale vlastně nechci, aby mi byla zima. Lidé si ji představují jako oázu klidu, místo na kávu, květiny a víno při západu slunce, dokud nepřijde první leden. A v tu chvíli zjistí, že jejich zimní zahrada má teplotu ledničky. Ale to je přesně ten rozdíl mezi zimní zahradou a zimní zahradou s přerušeným tepelným mostem. O tom si dnes popovídáme. A nebojte, nebude to nudná fyzika, spíš malý kurz přežití pro každého, kdo miluje teplo. Co je to vlastně ten tepelný most? Zní to jako sci-fi, že? Tepelný most. Představte si to jako malý mostík, kterým chlad přechází zvenku dovnitř. A pokud ten most nepřerušíte, vaše teplo se prostě sebere a odejde. A vy jen stojíte, koukáte, topíte a přemýšlíte, proč vám z oken kape voda a na parapetu roste malý ledový stalaktit. A tady přichází na scénu přerušený tepelný most. To znamená, že ten most fyzicky přerušíte. Konstrukce má mezi vnitřní a vnější částí izolační přerušení. Obvykle plastový nebo kompozitní materiál, který nevede teplo. Zvenku zima, zevnitř teplo. A žádné setkání dvou světů ve formě kondenzace. Proč je to tak důležité? Protože hliník, ten krásný, pevný a moderní materiál, je taky výborný vodič tepla. Skvělý pro elektřinu, horší pro obývák. Když byste použili klasické hliníkové profily bez přerušení, v zimě by se vnitřní rám ochlazoval až na venkovní teplotu. A to znamená dvě věci. Rosí se vám skla a teplo z domu utíká ven. S přerušeným tepelným mostem se rám láme, odděluje studenou a teplou část konstrukce. Tím pádem se vám z interiéru nestává lednička, ale krásně stabilní prostor s teplotou, kde vám přežije i kaktus. Jaký to má dopad v praxi? Ne, v první řadě přestáváte platit za topení do ulice. Zimní zahrada se chová jako další obytný pokoj, s minimálními tepelnými ztrátami. Navíc žádné orosené sklo, žádné kapky vody na podlaze, žádné plísně v rozích. A hlavně, když si tam dáte kávu v lednu, nemusíte mít 3 vrstvy svetrů. A víte, co je nejlepší? Díky přerušenému tepelnému mostu můžete mít zimní zahradu napojenou přímo na interiér, bez dveří, které by oddělovaly teplý a studený svět. Takže to působí přirozeně a esteticky. Mýty a perly zákazníků. Teď si dáme malou sekci, které říkám zákazník versus fyzika. Jeden pán mi kdysi říkal, já chci zimní zahradu, ale bez těch přerušených mostů. Mně to přijde zbytečný, vždyť to vypadá stejně. Jo, vypadá stejně. Ale rozdíl poznáte, když přijde první mráz a vaše okno začne tvořit vlastní polární kruh. Nebo jiný oblíbený dotaz, a to se musí dávat i do střechy?